Hej, hej! Ne, Jít dolů. takhle jak máš kola, je to dobře. Teď jde dolů. Ne. Takhle pojeď. To vypadá. Pojeď, takhle jak seš, pojeď. Dobrý, tam trošku. Ale tamhle spadne, ne? Dobrý, takhle, sem. Dobrý, a pojeď. Dobrý, zadek za tím dobrý, ale nevím, jak je to na druhé straně. Johan. Zadní možná spadne. Ne, Počkej. tady.